Zdarec, vítejte u nového videa. Dneska tady máme vlog z výjezdu na Liverpool. Tady už za mnou vidíte Anfield. Pokud bys chtěl další fotbalový videa, nezapomeň hodit like a odběr. Budu moc rád i za komentář, za feedback pro další videa. No a jdeme se přiblížit ke stadionu. A Liverpool. Tyto dva týmy se v poměrně nedávné historii již potkali, a to konkrétně v roce 2011. Sparta tehdy zahrála skvělý dvojzápas, nicméně na Liverpool to nestačilo. V prvním zápase doma Sparta remizovala 0-0, v druhém utkání Liverpool zvítězil 1-0, a to brankou až v 86. minutě, kdy rozhodl Dirk Kuyt. Tenkrát za Spartu nastupovali hráči jako Blažek, Řepka, Hrabec, Liverpool je tým z Anglie, který momentálně bojuje o titul Premier League. Zároveň je to nejúspěšnějším anglickým týmem v evropských pohárech. Vyhrál už totiž 6x Ligu mistrů. Jeho proslulý stadion Anfield má kapacitu více než 60 000 diváků. Zajímavostí také je, že sousedí s městským rivalem Evertonem. A když říkám sousedí, tak myslím doslova. Tak jsme tady, hoši. Tady se to dneska bude odehrávat. Masakr, masakr. Mega cením, jak máš sektory hostů dole u hřiště, kámo. To prostě třeba nevím, na San Siru, na Barceloně, tak máš úplně u střechy. Tady jsme dole na hřišti. Pecka. Místo solidní, ale kámo, já se sem absolutně nemůžu vejít. To je strašný. Ty vole, to je horší než v letadle. Kámo, ale sem se fakt nevejdu, jako. Ještě se nesedí. Jako první na rozcvičku dorazili brankáři. Dnes dostal příležitost opět Peter Vindal. Trenér Jürgen Klopp, který ovšem po sezóně na lavičce Liverpoolu končí. Po 8,5 letech odchází na vlastní žádost. V základu Liverpoolu dneska nastoupili hráči jako Núñez nebo například Mohamed Salah. I když výsledek z prvního zápasu hovořil jednoznačně pro Liverpool, rozhodně nás doma šetřit nechtěli. 1-0, kámo. Rod docela brzo. Kámo, 10. minuta 3-0. Ty král. Úvodní minuty patřily jednoznačně Liverpoolu, který nám během 15 minut nasázel dokonce 4 branky. Spartak!
Sparta. Nicméně musím ocenit fanoušky, protože i za jednoznačně rozhodlého stavu se stále fandilo. Potom jsme se dočkali čestného gólu, nicméně myslím si, že část fanoušků ho neviděla, protože zrovna v kotli probíhala hra s míčem, který nám přistál na tribuně. Tak je tam gólík, aspoň tak, kámo. Na hřiště se nakonec podíval i Virgil van Dijk. To jsem upřímně nečekal za takhle rozhodlého stavu, že půjde na plac, ale samozřejmě byl jsem za to rád, protože takového hráče prostě chcete vidět naživo. Poměrně brzy už začnou někteří domácí fanoušci odcházet ze stadionu. Zápas nakonec skončil jednoznačným vítězstvím Liverpool. To je konec, kámo. To byl masakr. Liverpool zaslouženě dál. Ocenit potom fanoušky přišel tým společně s trenérem Priskem. A kdo také ocenil naše fanoušky, tak byli samostatní fans Liverpoolu. Musím říct, že i potom, když jsme ve městě po zápase potkávali některé fanoušky, tak nám dávali respekt za to, jak jsme fandili i za naprosto rozhodlého stavu. Začalo pršet ještě akorát nakonec. A tady naše cesta v Evropě končí, Joši. Tak to je pro dnešek všechno, doufám, že se ti video líbilo, nebylo to úplně veselý, ale Liverpool je prostě momentálně jinde. Díky za sledování, nezapomeň odebírat, hoď palec nahoru, případně feedback do komentářů a vidíme se zase u dalšího videa. Čus. Where did you go when I was down?